Pilíř rozhlasové zábavy. Nazdar. Mrázek Ústředna v afterparty Evropy 2. Škoda Praha. Haló? No haló. Je to Škodovka? Ano. Tady je Mrázek Ústředna. No. Helejte se, jaká je služba? Dobrá. Dobrá. A co děláte? Tam hraje hudba nějaká? No, tak poslouchám rádio, ne? Posloucháte rádio, jo? No. A jaký? No, tady máme takový... Místní nějaký, ne? No. Jako pro dělníky. Jo. Se Škodovky. A kdo vysílá to, dělá nějaký šefové směny, nebo? Ale to si normální rádio, ježišmarja, co zkoumáte. Když něco chcete, tak si sem přijďte v pracovní den a domluvte se se zprávou budov. Já se dělám z výzkumního ústavu, volám, a já no. jsem se chtěl zeptat, kdo dělá programovýho šéfa, prosím vás, u vás? To si sem přijďte, já nevím, kdo to tady dělá. Na tom rádiu mě to zajímá. Ale na tom rádiu to je normální státní rozhlas, rádio v tranzistorák, pro boha. Tranzistorák, jo? Jo. A co hrajou teďka, prosím vás? Nějaký Requiem, nebo co to hrajou. A kdo to zpívá, prosím vás? Nevím, nespívá to nikdo, to hrajou jenom. To nikdo nespívá, jo? Ne. A co to posloucháte, když tam nikdo hraje a nikdo nespívá? Já si můžu poslouchat, co chci, na sklenou. Prosím vás, já se omlouvám, já jsem se chtěl jenom zeptat, naprosto vážně, jo. To rádio, co teďka posloucháte, mohl bych tam vysílat taky? Jak byste mohl vysílat, to je, já nevím, co to je za stanici, jestli to Radiožurnál nebo která státní stanice. Ale já jsem chtěl vysílat u vás, jako z vrátnice, jestli by to šlo. No nemůžete, když vám to říkám, to si musíte domluvit ze zprávou budov, to nejde mimo mě. A prosím vás, vy vysíláte teďka od 6 do 9, jo, nebo? Ale to vás nemusí zajímat, od kdy mám službu. Přijďte si sem v pracovní dobu, zajděte si na zprávu budov, tam mám odpovědi, dají odpovědi na vaše otázky. A prosím vás, nevíte, jestli bude nějaký konkurs na moderátory? To já nevím, to se domluvte s nima. A jak vy jste jako toho dosáh, že můžete vysílat na tom rádiu? Prosím vás, vám říkám, že poslouchám státní rozhlas. Už jsem vám to říkal 3x, tak to berte v potaz, jo? A jak se začíná, prosím vás, máte nějakou jako průpravu hlasovou, nebo? Prosím vás, já se s váma o tom bavit nebudu, žádnou průpravu hlasovou nemám. Nemáte, jo? Čili vy jste přišel prostě na konkurs rovnou žádný a vzali konkurs, vás. Prosím vás, poslouchám v rádiu normálně na státním rádiu, žurnál, nebo co to je. Nejsilnější dopoledne v českém éteru. Od 6 ráno až do oběda hrajeme Ligu mistrů. Evropa 2. Dopoledne na maximum.